Ahoj lidi, moje jméno je Deedpool.e a vítám vás u prvního videa a moje první série. Dneska bychom si měli zahrát Hide and Seek, pokud mě teda ten blbej server připojí, protože ty servery, co jsou tady, jsou úplně na hovno. Sorry, že jsem tak otrávený, jenomže nemám náladu, protože tohle zadělaný video točím už na 8. Ještě, že mě tak připojilo. Takovejhle gigaportál. A už bychom se měli potnout. A jsme tady. Byla dobrá písnička, že jo lidi? Byla lava. Já nehořím, já se peču. A pokud tu písničku někdo zná, tak ať to napíše do popisku videa. Jo? Spadnu z ostrova, hej, bum. Bum, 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 like a bonsai. Hele, já jsem tady zase. Buď jsou ty ostrovy pod sebou, nebo nad sebou. Já chci být listí. Jsem listí. Lidičky, jsem listí. To se tady listí. Tak už šli síkři. Už jdou síkr, teda hajdři, teda síkři. Já si vezmu do ruky radši meč. To je napínavý, co? Už jich jenom 7 měsíců. To je poprvé, co jsem zatím vydržel.
What the hell? Jsem dobrý. Já se modlím, abych přišel. Už je jenom 6. Ještě vydrží. Ne. Ještě jenom 5. Už jsem na 4. Tři. A kdo vyhrál? Vyhrál jsem! Hurá! Jo, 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 jo. Lidi, vyhráli jsme. Tak jo, dobrý. Portneme se dál. Dáme si aspoň tak ještě 2-3 hry. A pak už videjko ukončím. Točíme 8 minut. Počkat 8 minut? No, doufám, že to stihnem. Ještě další video. Ještě teda jako další hru. Když tak to ukončím a dodělám to v dalším díle. Ty vogo, co bych chtěl být? Obsidian. Jsem obsidian, lidi. Mám svůj hezký skin, mám svůj. Kam se tady schová obsík? Jo, jestli pak víte, kde pasme. Sims nových. Já si zase zkusím najít nějakou badabuš skovku. Jo, tam se skovám. Furt nechápu, proč tady na tom jsem. Ne, tak vidíte lidi, já jsem hodně velká lama. Please wait. Tady se zamčený jakoby. Tak jdeme lovit. Blok! Zabiju tě!
vyhráli jsme. Zabil jsem ho, hurá. Jsem rebel, lidičky. Jo, promiňte, že jestli se vám to bude sekat. Akorát za to nemůžu já. Meloun. Zkusíme najít nějaký meloun. Chytají se golden bloky, melouny, obsidián a tak. Tady jsme zamřeli. Vidím meloun blok. Já potom meloun bloku jít nemůžu. Ale lidi, já vůbec neumím hledat. Já zase tuto mapu hraju sice po druhý, jo, lidi. Máme 122 korun. Takže jako lidi, to je už docela dost. Akorát nevím, kde je tady obchodák. No, ale pro dnešek bych toto videjko ukončil a u dalšího videa ahoj a dejte mi prosím vás like, nějaký hezký komentář, hlavně nenadávejte prosím. No a u dalšího videjka ahoj!